Neuvěřitelné se stalo skutkem a já jsem tady s předpovědí na rok 2016. Stálo mě to miliardu mozkových buněk, ale už je to tady. Já jsem se na to připravovala, na to, jakou formou vám vlastně budu podávat věci, které si myslím, že byste třeba vědět měli. Navíc je to taková tradice, tyhle ty předpovědi naše. Takže rok 2015 končí a ďábel se s námi loučí. To jsem tak napadlo teďka. Je to o tom, že co pro nás mohl starý pán udělat, to pro nás v roce 2015, tedy pod jeho vládou, když to vezmu tedy po rovině tarotu, tak jak jsem zvyklá, a to, co je pod jeho vládou, to nám vlastně ukázal. Ukázal nám všechno, co není v pořádku, všechno, co je společensky nepřijatelné, všechno, co není košer, všechno špatný, všechno, co vlastně nechceme. A tu svoji vládu předává teďka 16. věži. Jasně, když se na tu kartu podíváme, tak ona nám vůbec nebude připadat nikterak pozitivní. Je to karta, která... Když jsme se podívali na toho ďábla, na tu patnáctku, tak vlastně jsme tam viděli takového satyra, kokozla, který má ale taky třetí oko. Jestli jste si všimli, celá ta karta je laděná spíš do takové ironie, až on má takový, ironický úsměv, má na stranu věnec jako symbolika toho, že asi umí udělat legraci i sám ze sebe, i že si vlastně pořád dělá jenom legraci. Ostatně slovo satyra je od slova satyr. A když se podíváme na tarotovou šestnáctku, tedy vlastně na věž, tak to, co na té kartě vidíme, je vlastně hroutící se budova, vidíme tam oheň, otevřenou tlamu, tam je nějaký jazyk z toho a hromada ohně a prostě celá ta karta působí tak jakoby až jako zkázonosně, fatálně. Málo kdo si asi na té kartě povšimnul takového malého drobného detailu a tím malým drobným leč nezanedbatelným detailem je bílá holubice, která má v zobáčku zelenou ratolest. Ono to tam není samoúčelně. Já vlastně v duchu tohoto malého drobného detailu, tohoto malého drobného ptáčka budu stylizovat celou tu předpověď na rok 2016. Pravda je, že pravděpodobně v tomto roce uvidíme hodně věží. Tak jako jsme v tom roce, který právě odchází, viděli hodně ďáblů, hodně toho ďábelského, hodně toho špatného, a měli jsme to vidět, museli jsme to vidět, tak vlastně uvidíme hodně toho, co se bude hroutit. A bude se hroutit jenom to, co nám vlastně ten ďábel ukázal, tedy to, co buď to stojí na špatných základech, nebo je to narušený, nebo to není v pořádku, nebo je to přežitý. Livet, odžito. Mimochodem i to je energie ďábla. A určitě to nebude v těch prvních momentech příjemný. Když to analogicky převedu nebo příměr, když použiju, tak pochopitelně, že člověk si postaví dům a v dobré víře a prostě tak jako, že má barák a přitom, když ho stavěl, tak třeba se řídil nějakým pravidlem nebo to taky nemusel spoustu věcí vědět. A například si postavil, udělal si záchod v koupelně. Pochopitelně postupem času přišel na to, že to není vůbec praktická záležitost. Nikdo si kvůli tomu nezbourá dům. A nikdo ve chvíli, kdy mu ten dům bude padat, si neřekne, to je skvělý, to je super, aspoň si v tom příštím nepostavím záchod v koupelně. To se prostě neřekne nikdo. Nicméně,
když už mu ten dům spadne a když opadne, takový ten počáteční šok, ten prostě to tak jako ono to není příjemný, když se někomu hroutí něco, co kdy třeba 20 let bydlel. A on bude muset stavět ten dům znovu, tak už tam ten záchod v té koupelně nepostaví. Stejně tak, jako se v tom novém domě vyvaruje dalších a dalších drobností a chyb a nedostatků, který ten předešlý dům měl a který on vlastně za tu dobu, co ho obýval, měl možnost vidět. A tohle to pro nás vlastně udělal ďábel v tom předchozím roce, ta 15. On nám ukázal to, co je špatný. A my se dočkáme toho, že v tom roce, který teďka následuje, se budeme dívat, jak to špatný kolem nás padá. A pochopitelně, že ta věž je vlastně zředěná 365 dny v roce. A je naředěná mnoha oblastmi, do kterých vlastně bude postupně čas od času vždycky vstupovat. Ten rok celý je energie věže, čili není to o tom, že by nám všem spadly baráky a že bychom všichni umřeli a tak podobně. Je to spíš o tom, že celý ten rok nás postaví vlastně před strašnou spoustu věcí, které budeme muset přihlížet a které budou odejmuty, takoby, aby na jejich místě mohlo vyrůst něco jiného. Žádný dům, pochopitelně, když se staví znovu, není stejný jako ten předešlej. Jak už jsem řekla, je zbavený taky těch nedostatků a chyb. Žádný dům nespadne, pokud má pevný základ, pokud je v pořádku, pokud nepřijde nějaký zemětřesení, ale i při zemětřesení jsou domy, které zůstávají stát. Čili nutně to neznamená, že by příští rok vám sejmul ze života úplně všechno. Je ale pravděpodobný, že nám všem sejme ze života to, co je vadný. Ostatně my už o tom, za tenhle ten rok, už o tom víme. Ten ďábel pro nás udělal tu službu, že nám to špatný ukázal. Čili ono to pro nás zase, sice to bude náročný, sice to bude zásadní, asi to nebude příjemný, ale rozhodně to nebude překvapující. Ono se nebude dít nic, co bychom de facto si nemohli říct, to jsem čekala. To znamená, že ta 16. vlastně ta věž nám zasáhne do všech možných kategorií našeho života. Po pracovní rovině to pochopitelně bude o tom, že můžeme odcházet ze zaměstnání, od kterých už stejně víme, že tam nepatříme. Za ten rok předešlej a za rok 2014 jsme pravděpodobně natolik duchovně vyspěli, že víme, kde bychom měli být, nebo to alespoň tušíme. Rok 2016, udělal to i rok 2015, nás navíc obdařil obrovskou mírou statečnosti. My jsme zocelení a 16 nás obdaří ještě k tomu odhodlání. Čili nedivila bych se, kdyby spousta lidí realizovala po pracovní rovině to, o čem ví, že by to měla udělat a přesto to odkládala. Víte, my se někdy často usilovně držíme třeba i věci, o kterých víme, že nejsou úplně v pohodě, jenom proto. My se tak držíme někdy toho starého a děláme to hlavně proto, že se bojíme toho nového, že člověk se bojí té změny, bojí se toho kroku, který je před ním a který by měl udělat. A ten rok 2016 nás k tomu navede, se kulantně vyhla k tomu slovu, který vás napadlo. Čili, ale půjdeme do toho s ohledem na ten rok 2015, který nebyl jednoduchý, kde nám ten ďábel opravdu ukázal i obrovský mravní a hodnotový úpadek lidský. Ale půjdeme do toho s obrovskou statečností, s odhodláním a velmi duchovně vyspělý a silný. To znamená, že jasně nebude to příjemný po těch rovinách, které uvidíme,
Ale pokud se to bude dít třeba po té rovině pracovní, tak si na mě vzpomeňte a vězte, že s ohledem na rok, který potom následuje, to znamená na 17, já se k ní ještě dostanu, tak se neděje nic, co by nebylo v pořádku a co by nemělo účel do budoucna pro nás. Pozitivní, vývojově směrem kupředu. Žádný vývoj se nevyvíjí směrem dozadu. A rok 2015 změnil hodně lidí, de facto změnil celou, každého jednotlivce po rovině jeho vnímání, jakési své vlastní podstaty, duchovní podstaty a spoustu jiných okolních podstat. To hlavní, co nám ten rok vlastně dal a s čím my odcházíme nebo přecházíme do toho roku 2016, je uvědomění a touha nebo rozhodnutí rozhodovat sami za sebe. Máme mnohem míň tendenci nechávat za sebe rozhodovat druhý, řekněme, povolanější, kompetentnější. Ne, my máme od zhruba od konce roku 2015 a ono to v roce 2016 ještě zesílí, naopak mnohem větší, silnější pocit, že my jsme kompetentní rozhodovat o svém vlastním životě, o tom, jak budeme žít, co si budeme myslet. Už nechceme, aby nám někdo předkládal, nebo čím dál tím méně chceme, aby nám někdo předkládal, jakým způsobem máme uvažovat, co si máme myslet, jak máme mluvit, jaké priority a jaké hodnoty mají být pro nás ty zásadní. A o tomhle si chceme rozhodovat sami. Hodně jsme duchovně vyspěli. A tím pádem duchovně vyspěla i celá společnost. A to se ještě bude dít až do roku 2021. To nevím, co přijde, to je 21. ten univerzum. A to znamená, že bychom se měli orientovat v rámci rozhodování a mnohem víc na svůj vlastní rozum. Obecně vzato, tak jakoby úplně obecně, budeme méně a méně a méně ovce. Tím, jak uvidíme ty věže, tím, jak se ta věž bude dotýkat i našich životů, tím budeme odhodlanější. A budeme to dělat po rovině jednotlivců. Čímž pádem, jak jsem říkala, se do určité míry, do velké míry, změní i společnost. Víte, ona, žádná společnost se nikdy nezmění, dokud se nezměnějí jednotlivci v ní. A to se začalo dít v roce 2015 a to ještě zesílí v roce 2016, abychom s tím v roce 2017 byli vlastně úplně srovnaní. Po rovině partnerský, tam je to nejen tarotově, ale také astrologicky, tam je to vlastně o tom, že takový komplikovaný období jsou tam dvě. Pokud se vztahy přehoupnou přes březen 2016 a přes říjen a listopad 2016, tak jsou života schopný a už se na tom patrně nic měnit moc nebude. To jsou takový jakoby zásadní mezníky, a to i astrologický, kdy nepůjde jen o rozpad vztahu, půjde i o nalezení těch pravých partnerů. A pokud si někdo najde partnera třeba v březnu, řekněme, a přežije s ním říjen a listopad, pak s ním má být. Berte to tak prostě, že ta věž je taková zkoušková. Po rovině zdravotní, tam bych doporučila, abychom řešili, protože on ten předešlý rok vlastně i po té rovině zdravotní nám ukázal, co je blbě. My si to vlastně uvědomujeme, my to víme. A my bychom to v tom roce 2016 měli neprodleně řešit, protože i tady ta věž nějakou určitou svoji funkci má, tak aby nás potom nic nepřekvapilo. Není to samozřejmě o tom, že kdo nešel v roce 2015 k doktorovi s kolenem, tomu upadne noha v roce 2016, tak to není, ale řekněme úplně obecně, tohle bude rok bohatý na třeba chirurgické zákroky, ale i na úrazy. Zase ne každý musí nutně pod kudlu, kdo se teďka dívá. A
po rovině klimatický, tam to vezmu i astrologicky, je tam hodně vody. A to zvlášť na začátku roku, řekněme, od nějakého konce února. V lednu napadne sníh, protože tam ta voda začíná, ale to je ještě prostě nic. Ale někdy od konce února a v březnu tam je hodně vody v tom horoskopu, čili předpokládala bych, že se dočkáme, protože bude teplo, tak se dočkáme asi nějakých i záplav a tak podobně. Zase v naší republice můžeme vyděkovat Bohu, že jsme tady, kde jsme zašitý v české kotlině, protože ku příkladu, co se týče toho února a března, tam si asi nebudou moc vyskakovat v části Spojených států, v Austrálii, ale taky v Jižní Americe a v Číně. Čína má ještě jedno, ta asijská část světa má ještě jednu takový zásadní moment, a tím je srpen 2016 a Spojené státy a Austrálie mají klimaticky ještě jeden zásadní moment, a to je říjen a listopad roku 2016. U nás budeme mít horký léto, bude brzy a bude bohatý na oheň a vzduch. To znamená, že to léto bude teplý a bude bohatý na takový větrný, jako kdyby spíš jakoby vzdušný záležitosti, než jakýkoliv jiný. Možná někde uvidíme na poli tornádo, nebo prostě, čili jakoby obecně ten horoskop je bohatý v létě na horko, teplo a vzduch. Společensko-politicky pravděpodobně v roce 2016 uvidíme hodně věží. Uvidíme i takový věže, který vlastně tu společnost postaví velmi často a v různých podobách před věci, které jsme ještě neviděli, se kterými jsme se ještě nesetkali. Budou nový. My se jich zhostíme nejenom se statečně a moudře, ale taky s tím nábojem, o kterým jsem mluvila, a to je ta nechuť nechávat si předkládat, jak bych to měla udělat, ale budeme mít dostatek už vlastního potenciálu morálního, mravního, abychom si o tom rozhodovali sami. A teď se hrozně moc nechci mýlit, ale budeme se rozhodovat moudře. S ohledem na to, co nám vlastně ten rok 2015 ukázal a čeho se chceme vyvarovat. A budeme si o tom chtít rozhodovat sami. Tudíž, zase, doufám, že se nepletu, ale nejsem nakloněná věřit tomu, že bychom jako společnost, protože za společnost rozhodují jednotlivci, dopustili, myslím tím náš západní civilizovaný svět, abychom dopustili, že bychom pustili nad sebe, to znamená do řad politických špiček, jakékoliv jedince, které budeme vnímat jako jedince, kteří zastávají jakkoliv společensky radikální nebo škodlivý postoj, a rozhodně nám to nebude jedno. A po těch jiných rovinách musíme se připravit na to, že ta věž je o tom, abychom docházeli k tomu duchovnímu poznání prostřednictvím ztrát. Tedy pravděpodobně nám, co se týče takových těch aktuálních témat, asi ještě ten rok 2016 předvede, jak to vypadá, když něco padá, to, co není úplně v pořádku, když se máme něco naučit a něco pochopit, abychom to začali dělat, řekněme, třeba znovu a lépe. A další věc, která se týká roku 2016, a teď se dostanu trošičku k té 17., je o tom duchovním postupu, který se vlastně děje. Já o tom mluvím už nějaký 4 roky, ale všimněte si, že
to, co pro vás a pro mnohé byla třeba před 4 lety taková záležitost, spíš sci-fi, nebo prostě jste to až tak úplně nedělali, to přijde dneska v celku normální. Mluvíme s univerzem, dostáváme informace, mluvíme s anděli, začala to dělat spousta lidí a to je vývoj. Víceméně je to i součást toho rozhodovat se po své duchovní rovině. Když nevíme, ptejme se. Oni s námi budou komunikovat rádi, oni tady od toho jsou. Nebojte se zeptat, sami vidíte a víte, že to jde čím dál tím snadněji. V roce 2017 už to pro nás bude víceméně pro většinu taková norma. Já ten rok 2017 trošičku nakousnu, vidíte, jak to chronologicky krásně zapadá, protože ta věž vlastně udělá takovou čistku, abych tak řekla, postavíme nové sídliště. A 17 je hvězda. Hvězda je jednak karta, která je velmi silná po rovině toho univerza, čili prostřednictvím té hvězdy. To univerzum vlastně říká, nic se neděje bez plánu. Všechno si to tady hlídá a všechno, co se děje, děje se z nějakého důvodu. A vedle toho má ta hvězdička ještě jednu funkci, takovou energii. My se tady koukáme na hvězdičky, jak nám krásně svítějí a vidíme je ve společnosti jiných hvězdiček a krásně zářiví. Ve skutečnosti je to o tom, že z pohledu té hvězdy ona se nevidí. Ona neví, jak září. A od ní k těm jiným hvězdičkám, byť k jedný jediný, je to obrovská dálka. Čili vemte si z toho, co chcete, je to prostě ta sedmnáctka bude duchovně velmi podstatná pro nás i po rovině samostatnosti a i takového vývoje s energií té hvězdy. Řekněme, že v tomhle tom roce reálně uvidíme, jaký efekt měl ten rok 2016 prakticky. Rozhodně to ale přežijeme. Já se teďka udělám takový jakoby střih tady sama. Protože teď mám ještě jednu věc a já jsem se strašně těšila, až tu věc tady udělám. Ta věc se týká ryze, je intimní, je soukromá a týká se ryze čtenářek Popelek. To bude hezký s ječmenem. Ten už takhle žárlí na... Rastva, bacha, hovno. No jo, to je tvůj períšek. No, ty máš tam períšek, mumu. To je jeho. Ty máš tam períšek. Na půl pes. Ten je krásnej. No tak ječmen má taky períšek. Já jsem se holky hrozně těšila na to, až vám poděkuju takhle naživo, protože já bych nedokázala, i když se nemyslím, že mi to psaní nejde, ale já bych nedokázala vypsat takovej ten pocit, který jsem vám chtěla předat. Myslím si, že protože vám chci strašně moc poděkovat, tak je lepší a prostě lepší udělat to přímo. To, co jste pro mě udělali, není drobnost. Já jsem z toho překvapená a jsem nesmírně z toho taková rozložená, vlastně ještě teďka. Já vám hrozně moc děkuju, protože víte, ono to není samozřejmé, není to, je to obrovský pro jednoho člověka, protože jestliže někdo dokáže před Vánocema, ve chvíli, kdy má co dělat, aby zabezpečil svoje vlastní, aby měl dost pro svý, pro sebe, pro svou rodinu, aby jen tak nezištně pro mnohý z vás cizímu člověku udělal radost jenom proto, aby nebrečel. To není drobnost. Možná nenamítejte, že to je drobnost, protože ono pro mě ne, protože já jsem dostala
Já jsem dostala strašně krásný dárek a ještě jednu věc navíc. Já jsem dostala vědomí, že třeba to, co dělám, není tak úplně, se tak úplně nemíjí s tou cílovou skupinou. A jsem strašně vděčná za to, že mám zrovna vás, že mám prostě čtenáře, který jsou takový jako vy. Takže Evičko, Verčo, Petrax, Mirabelko, Hanulko, všechny holky, já bych si to musela napsat, protože je vás hrozně moc. Já vám za ten dárek moc děkuju. A rozhodla jsem se, že ten ptáček, kterýho jste mi pořídili, ten dárek, nebude jenom můj, ale bude nás všech, bude i váš. Bude to Momo, pták, popelák, který nebude můj, ale vás všech, tedy náš, jakoby popeláckej. Já udělám z něj maskota popelek, všechny. Všechny jste jeho majitelkami, akorát u nás žije. Já vám o něm budu psát. Ono je to ještě takový malinký miminko batole, takový ptačí batole, papouščí batole, eklekťácký batole. A budete se vlastně, budete u toho, jak se bude vyvíjet, jakým způsobem bude růst. Je to váš i můj ptáček, já jsem to tak chtěla. A pevně věřím, že budu moct pro vás udělat i něco já. A udělám všechno, co půjde, abyste měli pocit, že jste se takhle hrozně hezky neangažovali a nesnažili pro člověka, který na vás nemyslí. A tak, myslím. A moc krát vám děkuju. A tím jsem to chtěla vlastně ukončit. A já už vám popřeju všem, teď už zase, krásný vstup do nového roku, hodně štěstí v roce 2016. A nebojte se, bude to dobrý, protože my už jsme zocelený. A až se tady sejdeme na konci roku 2016, takže příští rok touhle dobou, a tak věřím tomu, že se takhle jako otřeme to čelo a řekneme si, jo, dali jsme to.